Máme tu další díl JSVček Rabbita, tentokrát nás čeká už poslední šestá epizoda, to znamená závěrečný střet s tím želvákem Devanem. Máme ho tady na obrázku, teda ten má hnusný ksicht. Šestá epizoda je samozřejmě ještě těžší než ty předchozí. Levely jsou opět dlouhé, i když možná že ne tolik, a hlavně nejsou tolik jakoby propletené, není to takový bludiště, jako v té páté epizodě. Nicméně, o obtížnost se starají hlavně pasti. Obrovská hromada různých pastí. Tak jdeme na to. Čeká nás první planetka, Pezrok, modro-červená. To je zajímavá kombinace, ale vypadá to tu pěkně. Podívejte na to, zelená travička, modrý cihličky, v dálce nějaký sluníčko nebo co. A toustry, bezva. To si dám líbit. Asi musíme doleva. Jejda, je tu nějaký had. Nebo možná hadice. Jo, je tu nějaký chrám a už se mi v něm nelíbí. Ono to vypadá, že tyhle ty koule ozubení se dají zničit, jak to problikává a tak. Jenomže nedají. Hráči nezbývá, než to nějak projít. Ale tohle to bylo ještě v pohodě. Něco mi říká, že bude hůř. Ida, nějaký podivný koule s okem. Jezdějí buď nahoru a dolů, nebo doleva a doprava. Kdybychom dokázali tam doleva nějak proběhnout. Tak, můžem tu pobrat ty launchery? Není jich moc, ale na chvíli nám to bude stačit. Tohle už je horší. Je, mrkvičky, no výborně. No ne, dokonce rapid fiery, výborně. A ještě cesta pro časový bonus. Ale jako jo, proč ne? Já ho pořád sbírám rád. Zatím je to celkem jako dobrý, zatím to dáváme. Něco mi říká, že to brzy bude horší. Jejda, tam byl nějaký prostor. Kruciš. Ale možná se mi podaří tam nějak skočit. Jo, výborně. Ale no tak. Tady už to končí, pod námi jsou... Hele, mrkvičky, výborně. Bylo by dobré se pro ně nějak dostat. Tohle není moc pěkné. Ty mrkvičky jsou tamhle. Hej, co to? Cože? Já si vůbec nevšim, že tam ta potvora je? Kam se poděla? No, takže je to jasný, dojdeme si pro ty mrkvičky. Aha. Tak. Opatrně, opatrně. Nahoře zase něco je, nějaký had a náboje. Musíme se tam nějak dostat. Nějak. Dobře. A hvězdičky, to jsou jako bodíky. Ruci. Tohle to se točí na opačnou stranu a ještě nějak rychle. A. Jo, výborně. Takových mrkváků.
bude muset asi tamhle doleva. A. No to snad... Hej, co s tím? To bude muset nějak proskočit. To bylo drsné. Ale vyšlo to. A. Další hvězdičky, OK, bereme je. Ale bude muset doleva nahoru. Ale ne, tady je to zase. Vydá. Checkpoint. Podle šipky máme jít doprava, no tak jako jinam to ani nejde. Takže nějaký další modrý chrám. Hej, je tam díra. Jumper. A dokonce se hejbá. Podobně jak se hejbáme my, tak se hejbá i ten jumper. Je zákeřný. No, vrátíme se kousek zpátky. Přivoláme ho. Pojď. Jo, co pak máme tady nahoře? Hele, tamhle něco je. Jdeme tam. Jo, to jsme tady. Takže musíme pokračovat tady tudy. Jako moc se mi to nelíbí, ty pohyblivé lávky jsou ještě OK, ale to by tam nahoře, anebo dole, nesměly být ty bodce. Co pak je pod námi? Hele, hvězdičky. Jdeme si pro ně. A už radši dál ne. Ale tady něco bylo. Jo, tady je to bezpečný. A sakra, jenom skoro. OK, tady máme co v propasti? Ajaj, to není pěkná propast. Ani jsem nevěřil tomu, že se můžem zachránit. No tak. Teď už mi to nevyšlo. Tady máme co? Ale pořád velký špatný. Jdeme dál. Tady. Hele, rapid fire, no tak sem spadnu rád. Smrtelnost. To nám pomůže. Asi bych měl jít ale spíš doprava, dokud ji ještě máme. Vypadá to, že obě ty cesty, horní i spodní, se budou tamhle dole scházet. Když to tady vidím, možná jsme radši měli jít tou spodní. A sakra. Ale jo, to zvládnem. Tak, jasně, tady by se to sešlo. A hele, to už je exit, ale počkat, ne tak rychle. Je tu ještě pěkná tajná oblast s hromadou toustíků. Tak, munice nemáme moc, takže se nám to hodí. A máme tu pezrok číslo 2. Tak uvidíme, co nás čeká ve dvojce.
Hele, tamhle napravo něco je. O, výborně. Raketky a tamhle za zdí cítím život. Já ho teda nevidím, jo, ale je cítit. Ovšem, jak se tam dostat, to zatím netuším. Půjdeme dolů. Ale ne, už tu jsou zase tyhle ty potvory. Kdyby jich všude nebylo tolik, tak mě nebudou tak vadit. Takže budeme muset dolů. To je jasný. A nejspíš doprava. Takže se podívám nejprve doleva. To je jasná věc. Jo, hezký, hromada hvězdiček. No, super. Až na to, že nám to vlastně k ničemu není. Jenom nějaký bodíky, no ale stejně to rád sbírám. Tohle je horší. Docela rád bych se podíval tam nahoru. A, aha, my budeme muset. No, to je teda... To je bezva. Hele, tak počkat. Tady nad námi to je to místo, kde byl ten život. No jo, ale tak nahoru nevyskočím. Sakra. Jenže? Aha, výborně. Život je náš. Tak to má být. Máme jít nahoru? Asi jo, souhlasím. Aha. Tohle se mi ale nelíbí. I když teďka jako si lítáme, jo, na prkně a tak, tak nebylo by dobrý skončit jako špíz. Takže radši opatrně, nerad bych se napíchnul. Podívejte, tajný hvězdičky. No, jo, no, není to nic moc. Taková hromada hvězdiček. A ku podivu to nikam nevede, ale je tu tenhle ten bleskovej, rychlej power-up. Takže se snadno vrátíme nazpátek. A tady jak byla ta křižovatka, tak je jasný, že musíme jít doleva. Ach, checkpoint, ale moment, ne tak rychle. Totiž ono to vypadá, že správná cesta je tam doleva. A co pak je tady? Aha, toustíky, dobré. Launchery jsou pryč, ale máme dost munice do toastru, takže můžeme klidně grillovat. A cože? Kde se tam vzali? Teda to je hnus. Taková zákeřnost tady všude. Ty monstra jako by se tu spavnovali jen tak z ničeho. Tak si říkám, jestli nám náhodou už dávno nemělo to prkno odpadnout. Ale holt se to neděje. No tak nic, no. Poletíme dál.
No, je to způsobováno tou nejnovější CD verzí, protože v těch normálních verzích původních tak samo sebou, že to prkno odpadlo, když mělo. Ale tady se to stává jenom málo kdy a většinou nám zůstane. Což na jednu stranu je výhoda. Tady je tajná oblast 3 hvězdičky. Je to šílený, když si vezmete, jaký je tu riziko. Na jednu stranu výhoda, to rozhodně. Ale samo sebou je to taky do jisté míry jakoby nefér vůči té Auweiss hře, že jo? A tak dost. Radši půjdeme spodem. No, tady to není tak hrozný. Dokonce i kdybychom šli pěšky bez prkna, no tak ty lávky, to se dá. Rozhodně je to bezpečnější než hromada koulí, ale to už bychom se nedostali pro ty mrkvičky tady nahoře. Kdežto s prknem tu možnost samo sebou máme a můžeme se dostat i pro tenhle ten drahokam. A tady už je exit. Nebudeme riskovat, že opustíme mapu a odjedeme někam jinam. Nevím, jak by to dopadlo, takže radši zpátky do exitu. Bonus. Jak jinak. Docela pěkný zelený prostředí. A hele, tady končí ta silnice. No to snad... Je tu trávník. Jau. Tak moment. Tady nejsou žádný drahokamy. Jo, konečně. A zpátky na silnici. No tak. Ještě 7, to bychom snad jako měli dát. Já doufám, že tu budou. No tak, super. Ještě 4. A život je náš. Pojďme si pro něj. No tak, ještě jeden. Poslední. Někde tu musí být. No tak, tady nikde není. Už máme jenom ani ne půl minuty. Tamhle jsou. Sakra, jak se tam dostat? Tak to bude asi poprvé, co tenhle ten bonus nestihnu. Ale opravdu. Přitom stačí jeden jediný zatracený drahokam a já nevím, jak se pro něj dostat. Přitom je vidím tamhle vedle. No a je to v háji. Sakra! Život sice není, ale to nevadí. Čeká nás další a řekl bych velmi zajímavá planeta. Bohužel taky planeta mimořádně obtížná. Podívejte na ty plivající želvičky. Vypadá to jako nějaký pojízdný lustr nebo co. Au! No, bude muset dolů, tak jo. Hehe, možná to nebyl dobrý nápad. Sakra, jsou tu nějaký koule a nedají se zničit. Musíme projít. No jo, zase ty pasti. To je dost šílený.
byla chyba, já vím, no to byla druhá. Já jsem totiž tamhle nahoře něco vynechal. Tady jsou tyhle ty drahokamy na sbírání. Bylo tu ještě něco. No jasně, toasty. A tohle tam nahoře, to je ta druhá cesta. Jenže teďka musím ještě jednou projít přes tyhle ty zatracený jumpry. Ne. Tak. Hezky opatrně, neuspěchat to. Tak, dobré, dobré, mrkvičky už jsou pryč, no. To jsem zvrtal, ale... Máme to, můžeme dál. Ale ne, zase ty koule. Kruci! Je mezi nima strašně malý prostor, tam se nevejdu. Přeskočíme to. Tak, bezva. Checkpoint, no, to je hezký. Bylo by to hezčí, kdyby tu byly nějaké mrkvičky. Ale podívejte se, jak neskutečně prachatá tato planeta musí být, jo? Vidíte všude ty drahokamy, to zlato, au, co to bylo? Kudy se nedá projít? Smažíme to. Sbíráme si další drahokamy, budeme boháči. Pojďme dál až na vrchol. No, a tudy bychom mohli spadnout dolů. Jenomže tam prvé byla vidět ještě jedna cesta u té cedule checkpointu. Takže pokud to půjde se vrátit, tak bych to rád udělal, abychom se podívali. Ty zlatý vodopády, to je úžasný. Abychom se podívali, kam to vede tady doleva. No, co pak tam je dole? Šílená želva. To je divný. Jo, ono to tam dole někam vede dál. Já se bál, jestli to není nějaký slepý tam, nebo co. To tu dost dlouhý. Možná delší než tam napravo, ale zase je tu kanárek. No ne. Náš první kanárek v této epizodě. Uvidíme, jak dlouho s náma bude. No, něco mi říká, že jenom krátce. Velmi, velmi krátce. My jako budeme muset asi nahoru. A říkám si, co je teda dole. Aha. Je. Ale tohle je dobré. Dokonce další kanárek. No jo, ale teď konc. Tak počkat, to se mi nemůže podařit. No, sláva. Ovšem tu mrkvičku bych bral. Tak. Náš kanárek tam něco vidí. Jo, tohle to je ale ošklivý. A sakra, je to tu znova. No, běž na ně, rozsekej to. Tak, dobře. Teda ten kanár, to je borec. Tohle jsou nějaký věci, berem.
hejda, tamhle byly mrkvičky. Ne! Taková tragédie. A teď tady náš kanárek bude na této planetě odpočívat až na věky. Ruce, jak to mám udělat? Ne, škoda. Štít je pryč. No jasně, tamhle nalevo něco je, jdeme tam. Život, super. Tak, a teprve tady nad námi, tady se ty obě cesty vlastně scházejí. Takže ta naše, kterou jsme nakonec jakoby vybrali, byla sice daleko delší, ale za to nebezpečnější, ale taky výhodnější. Oh, sakra, já to strašně vrtám, ale hrozně. No tak... Zatracený želvy. A, konečně exit. Už byl nejvyšší čas. Kruci, tady je to samá želva. A jak plivaj, to je dost jako nechutný. No tak. Vypadá to, že jsme v nějaký jámě. A bude muset nahoru. To se mi moc nelíbí, sakra. Dobře, dobře. Svezeme se. Možná. Tak, sakra. Hej, tak moment. Jo, bude muset vyskočit za jízdy. Tohle bude asi správná cesta. No tak... Já nevím, jak to ty monstra dělají, že se najednou objeví tam, kde prvé žádný nebylo. Ale není to fér. Tohle je šílený. A to samo sebou nedám, že jo? Takže mě to bací. Jo, dobrý. Ještě mě to nebacilo. To přijde. No. Tak nevím, jestli to stálo za to. Zase tam nějaká želva. Zase na místě, kde prvé žádná nebyla. Ještě se můžem vrátit a zkusit to tady prozkoumat. Oh, výborně! Tak to stalo za to. Teď už ale pojďme nějak nahoru a tuhle tu šílenou jeskyni pojďme nějak sakra opustit. Signál. Se mi zdá, že v tomhletom levelu jsou ty ozubený koule nějaký odolnější než v tom minulým.
si je tam nechám. Kdyby náhodou. Pořádně pražit. To jsou snad mince, ne? Penízky, drahokamy, úplně všude. A koule. A skákající koule, ale to snad zvládne. Mezera mezi nima je velká dost. Tam se vejdu. A vyda checkpoint. Ale. To je práce pro launchery. Dobře. Ještě jedna, tak je to. Hele, haha. Budem skákat do velkých výšin. Myslím, že tu jednu raketku radši nebudu riskovat, jo? To mi to za to nestojí. No tak. Ovšem, tohle se mi teda jako nelíbí, ani trošku. Co budem dělat? Jo! Ruci! Ne, tady je to ještě jednou. Šílený. A, dobře. To jsme přežili. A dokonce máme nesmrtelnost. Můžem toho využít. Výborně, čeká nás bonus. Tentokrát to možná vyjde a získáme život, ale ne tak rychle. Ještě tenhle ten šílený level nekončí. Máme dál. Zatraceně. Tyhle ty velký kouzubený koule nás akorát zdržujou. A to už je exit. No, ale byla to pěkná planeta. Opravdu to prostředí, to je takový jedinečný. Tak na poprvé to sice neklaplo, ale já doufám, že tentokrát ten život už dokážeme získat. Hele, je to tu nějaký hodně podobný. Tak a zase dlouho nic, že jo? Konečně nějaký další drahokamy. Dobře.
Tak, ještě pět. Ještě jeden. A jako opravdu doufám, že tentokrát ho najdem. Máme na to dost času. A je to tam. Tak tohle je najednou zvláštní změna. Tentokrát žádná planeta, ale přímo ty dvě vesmírní váleční lodě, to želváka Devona. A ku podivu začínáme rovnou na létajícím prkně. Jenomže tentokrát nám to prkno opravdu odpadne tam, kde by mělo. A to něco znamená. My můžeme zkusit tu Auweis, sakra to pálí, kdo by to byl řekl. Můžeme zkusit tu vesmírnou loď nejprve jakoby obletět. Teda ta je velká a dokonce tam je nějaký boss, nebo spíš miniboss, a to je tamhle to světýlko na konci. Je to způsob, jak tu vesmírnou loď zničit, a to je právě naším cílem. Nebo tedy mělo by to být naším cílem. A tohle je cesta dovnitř. Jenomže jakmile tam vlezem, tak o to prkno přijde, a to já ještě nechci. Tady máme nějaký kanóny, sakryš, tak pozor na to, jo. To není dobré. To bychom taky mohli schytat ránu. A je tam nějaký opancéřovaný želvák, ten to tam kosí mečem. A vydrží nějak hodně. Krucinál. Kolik vydrží? No, konečně. A tady někde jsme začínali. A teď pozor. Teď si ukážeme takovej mimořádný trik. Nebo ne snad ani trik, ale to, co se tady v tom levelu dá ještě najít. Když totiž nepůjdeme dovnitř, do té vesmírné lodi, a podíváme se jakoby dolů, pod ní, tak tady po nějaké době narazíme na nějaký další plavidlo. Normálně tu jsou mrkvičky, rapid firey a hromada toastrů. Prostě paráda. Tomu říkám parádní tajná oblast. A pozor, to ještě není všechno. Když od téhleté menší lodičky poletíme někam jakože doprava, jo? Doprava, tak úplně tady na okraji mapky narazíme na tajný exit. No a to vlastně znamená, že my ho musíme navštívit už teď, protože kdybychom vlezli do té lodi, tak přijdeme o prkno a tím pádem bychom se už do tajného exitu nedostali. Takže vlastně my celý tenhle ten level jakože obejdeme, jo, jako vynecháme, prostě pohoda. Ale za tajný level to rozhodně stojí. Tajný level to je vlastně další takový podivný a podobný zároveň plavidlo. Tohle bude cesta dovnitř, ale zase to můžeme nejprve jakoby obeplout. Třeba tu něco najdem. No, rapid firey se vyplatí. A hele, tamhle bude exit. Jo, nějaká dlouhá roura. Pozor. Ale no tak. I když tu nejsou žádný monstra, jak to bývá v bonusových levelech obvyklý, tak to ještě neznamená, že musím být takhle neopatrnej. Naopak nemůžu, nebo se tu upálím. No a pojďme dovnitř. Řekl bych, i když si tím nejsem tak jistý, že by nám to prkno mělo odpadnout. Ale asi se to nestane.
tom minulém levelu by se to ale stalo, jako na potvoru. Ale vede jenom zpátky. Ne, tak ne. Tohle to bychom totiž bez prkna nevylezli. Takže je správně, že ho pořád máme. Život! To je paráda. A tudy bychom asi mohli naspátek, jestli to chápu správně. Je to tak? Ale jo? Jasně. A pak tu byl ještě nějaký další tunel směrem jakoby dolů. To je tady. No tak tam se vracet nebudu, to nemá cenu. Pojďme dál. Život, další! Vemte si, že tohleto bude vlastně výbavička na poslední dva levely té hry. A myslím si, že to je úžasná výbavička. Hromada rapid fireů, hned dva životy. Do toho ty náboje a pojďme na to. Jo. Takže tohle to už je vlastně druhá Devanova loď. S tou první jsme si poradili rychle. No a teďka ještě najít vstup do té druhé. To bude asi horší. Podívejte, co tam má. Nějaké ty vosy. Jenomže tyhle ty umějí dokonce i střílet. Ty jsou daleko nebezpečnější než ty vosy. To byla úplně první epizoda, no jasně. A zase tam je ten velký čulík, jakožto miniboss. Jejda, kanóny. Ale tyhle ty vypadá to, že nestřílej. Stejně se ale cítím takový jako nesvůj, jo, když letím vedle nich. Říkám si, kdyby náhodou vystřelil, tak to schytáme, to by nebylo dobré. Radši opatrně. Jo, tohle bude vstup, pojďme tam. A sakra. Hej, já jsem propad, jak to? Co je to? Jo! Takhle to je ošklivý. Ono to šlehá nějaký lávový kousky lávy a to hodně rychle. A tamhle za zdí jsou taky. No jo, tyhle ty stroje jsou tady úplně všude. Mohli bychom tam dolů. Ale zdá se, že pak už se nedostaneme zpátky nahoru. A to nechci. Takže se vrátíme nazpátek, jak tu byla ta křižovatka. A půjdeme tentokrát dolů. No tak. Tady je to nějaký divný, normálně to propadává. My propadáváme. Hej! Hele! Drahokam! No teda, tomu říkám nález. Sakra, kde to jsme? Je to tady jako nějaký bludiště. Ale s obrovskou hromadou nábojů. Jenomže tohleto už byla asi správná cesta. To znamená, že zpátky už se nepodíváme. A krucinál. Tam ještě zůstalo spoustu věcí. No nic, nedá se nic dělat. Ne. To bylo ošklivý.
Tak. Všimněte si, že v této epizodě zase nejsou TNTčka. A ono to i dává smysl, protože kdyby tady byli, tak hráč může ten to minibose, ten vypínač vlastně zničit zvnějšku. A vůbec by pak nemusel vlézt do té rakety. Řekl bych, že právě někde tady se obě ty cesty jakoby scházejí. A dál to pokračuje sem doprava. Skvělý. Další rapid firey. Jeda, dokonce papoušek tu je, no. To je skvělý. Už jsem o něm málem přišel. I bylo málo a srazil bych se s tou vosou tam. Ktože papouch na to nereaguje? Je to přece taky nepřítel, ne? Koukej bojovat. Tohle to se dá normálně zničit. A nechápu proč, protože tu jinak nic není. Ale zase, když to hráč zničí, tak potom má horší přístup sem nahoru. Tak asi proto. Jak postupujeme stále vpřed tou vesmírnou lodí, tak se to jakoby zúžuje. A máme čím dál méně prostoru směrem jakoby nahoru a dolů. Ale no tak. Takhle to zvrtat. No. Co to nějakou vhodnější zbraň? Kruci, ty stroje jsou tady úplně všude. To je šílený. Než vlezeme nahoru. Tak, konečně. Další část. No ale už se blížíme. Už vidím špičku, skoro sakra. Ale ne. Ono to na něj nedopadá, jak to? Tam to lítá. No. Alespoň, že tu jsou ty mrkvičky. A, to už je boss. Jsme tu. Takže musíme velmi opatrně zničit nejprve ty stroje. No, to nebylo moc opatrný. A teď toho minibose. Vidíte, že má celkem dost HPček, řekl bych zhruba tolik, jako mělo to UFO v první epizodě. Takže pár ran vydrží, ale jako vidíte, jak to bojuje. Akorát to tu a tam vypálí prostě ten velký projektil. Takže nám stačí se tomu včas vyhnout a mělo by to být OK. Tak pojď, dělej, střílej. Zkusíme to takhle. Ne. Já vůbec nestačím reagovat. Tak nic, to bylo hloupé. Tohle asi není nejvhodnější zbraň. Možná launchery. No, ale zase. Tak jako jo. To hopká to na něj, ale budem tady ještě dlouho. Hmm.
No tak... Ježmejde. Tak. Hezky, jo. No, a jdeš. Dělej, střílej. A je to. A máme tu opět náš oblíbený bonus. Teda zase tak oblíbený v mém případě už opravdu není. Ale pozitivní je, že už je to naposled. Tedy v rámci základní hry. Travička. No ale tohle to vypadá velmi snadně. Už jenom dva. A já je vidím všude okolo nás. Jenom se tam dostat. A je to! To byl život skoro zadarmo. Jo, za tohleto to bude peklo. Pojďme si ukázat hlavního bossa hry. Kde pak je? O. Oh. A prej, že na velikosti nezáleží. Je jasně, že záleží. Víte, kdyby se vám zdálo, že ten druhý zajíček, nebo králíček, nebo co to vlastně je nám celkem podobný, jo, tak to asi nebude náhoda. Ku podivu, hlavní boss hry není ten želvák Devan, ale jakýsi jeho mechanický jazz. Pamatujete si, že jo, jak prostě ty zoufalí lidi tam se snažili zachránit se před Godzillou tím, že vyrobili mecha Godzillu. Mechanickou. No a Devan udělal to tež, protože tohleto je mechanický jazz. To jsme jako mechanický my. A akorát ho udělal fakt jako velkýho. V té aréně není vůbec nic. Žádná mrkvička, žádné náboje, absolutně nic. A ten zatracený mechanický prevít má ještě o dost více HPček, než kolik měl ten pštrosák. Je to s přehledem naprosto nejvitálnější boss v celé hře. A to včetně těch dalších epizod z toho jakoby dodatku, nebo DLCčka. Takže tohle to bude opravdu jako peklo. No, tak pojďme na to. Jo, tentokrát tady není žádný místo, kam bychom mohli zalíst a abychom se jako vyhnuli riziku. Tentokrát bohužel ne. Oh! On na dálku plive tyhle ty zatracený zelený projektily. A protože se navíc dokáže hodně pohybovat, tak může snadno skočit i sem nahoru, takže není tu žádný místo ke schování. No, to bylo rychlý. Teď už nemáme rapid firey, nemáme bouchačky, no ale budeme to muset nějak zvládnout, že jo? To zelené svinstvo se možná i dá zničit, ale vydrží tolik ran, že je možná lepší ho přeskočit. Jenomže on taky dokáže nás jakoby nějak přitáhnout. No tak to je špatný. Ještě máme 7 životů, no tak jako... Zatím dobrý, ne? Ne! Sakra. Já to mačkám jako blázen, abychom dokázali jakoby nějak nahradit ten rapid fire, tu ztrátu. Ale stejně to asi nestačí.
Ovšem, tohle to je dobrá metoda. On neběží až na konec. To znamená, že když se teďka ubráníme, tak to může vyjít. Tak. Skvělý. Máš to. No konečně, teda, já si říkal, jestli náhodou nám ta hra nějak nezamrzla. Těm animačkám to někdy strašně trvá.